Zdravím všechny, mé jméno je Hendis, já vás vítám ve světě geeka. No a pár týdnů zpátky jsme si tady udělali unboxing na PlayStation 5. To je tady, krásně funguje. A teďka posledních pár dnů jsem docela lítal, ale už jsem zase zpátky tady, což znamená, že na Twitchi začínáme hrát PS5 hry. Takže pokud byste chtěli, můžete dorazit, já vás tam rád uvidím. No a dneska se podíváme na nevlastního bratříčka PS5. Nebo spíš u hlavního nepřítele, já nevím, hej, konzolový války už mě netankujou. Každopádně dneska to bude docela na punk natáčet unboxing, protože ten stůl, na kterým jsem to dělal minule, jo. Já jsem říkal, že jsem teďka posledních pár dnů jako lítal, protože podívejte, já tady mám všechno možný, vole, konzole, ovladače, hry. Myslím si, že tenhle ten úhel není zas tak špatný. Vzadu vidíte skoro celou moji sbírku videoher. Každopádně dneska se teda podíváme na Xbox Series X. Proč tady mám Xbox Series X, když reálně 2 týdny zpátky jsem si pořídil PS5? Tak logicky je to Next Gen. Series S, která je tamhle, tu mám už přes rok. No a právě během toho, co jsem rovnal na ten parapet ty hry, tak jsem se samozřejmě dostal k Xboxovým hrám, a to konkrétně k těmhle dvěma hrám. Riders Republic Ultimate Edition a Watch Dogs Legion Ultimate Edition. Tyhle ty dvě hry vyšly už pod záštitkou pouze Xbox. Jo, normálně na tom bylo napsané vždycky Xbox One, že jo? Ale teďka s tím jejich Next Genem, nebo já jsem pořád zastánce toho, že tohle to není jakoby nástupce Xboxu One. Tohle to je prostě definitivní edice Xboxu One. No a pokud náhodou se nějak nezajímáte o svět Xboxu, tak to jak to funguje vlastně, že teďka prodávají hry, kde už je napsaný jenom Xbox, a ta hra vám pojede na Xbox One, Xbox One S, Xbox One X i Series X a Series S. No a ty hry mají ještě tady třeba napsaný, že Series X Enhanced. Tady je napsaný Series X, tady je přímo samolepka. Tady teda nevidím, že by to někde bylo jako napsaný, že jo, je to zezadu. Optimalizováno pro Series X. Jo, HDR10, Smart Delivery. Prostě je to hra, která vám pojede jak na Xboxu One, tak na Xboxu Series. No ale samozřejmě si to chcete zahrát na těch Series, jelikož nejde porovnávat x let starý hardware s next gen konzolí, že jo. Ty rozdíly, ať už po grafické stránce nebo výkonnostní stránce, jsou tam občas jako hodně velký. No a prostě když už jako máš takhle tu hru, tak si ji chceš vychutnat co nejlíp, že jo. A já měl ten next gen, já mám tamhle Series S, jenže jak můžete vidět, Series S nemá disk drive. A jak si na tom teda zahraju tohle, že jo, když do toho nedám nějak to CD. Takže pořízení Series X bylo nevyhnutelný. Já jsem si popravdě myslel, že to bude, víte vy co, já to začnu otvírat, jo, ať se neunudíte k smrti a budu povídat během toho. Já jsem teda předpokládal s tím, že Series X si pořídím dřív, proto vlastně mám na ně ty dvě hry. Ty hry už mám třeba přes rok. Fancy, OK. Nejdřív se podíváme tady do přihrádky, tady budou samozřejmě klasické věci jakožto kabílek, jo, napájení, jinak mám to z druhé ruky by the way, není to brand new, jak můžete vidět, mám to z Aukra. Tak, tady máme ovladačík, uka. Týpek se snaží napojit, jo, je to úplně stejný jako k tomu Series, nová revize ovladačů. Ten bílej se mě asi líbí víc. No a ten impuls, který jsem měl, že jsem si teďka zrovna v tenhle moment pořídil Series X, je to, že právě jsem si vyrovnával ty hry, narazil na tyhle dvě, které jsem kupoval s tím, že si chci pořídit to Series X. A tak jsem se koukal a tady Riders Republic jsem kupoval v den, když to vyšlo, protože jsem prostě čekal, že si třeba do týdne, do 2 seženu Series X. Uběhlo půl roku a ta hra ztratila polovinu na hodnotě. Já jsem si ji koupil za 3000, teďka se dá koupit za 1500, 1600 v té Ultimate edici. Hned v ten moment, jak jsem to zjistil, tak reálně do půl hodiny jsem měl objednaný Series X. Úplně příhodně to tam na mě vylítlo na Aukru a teď to máme tady a jdeme se na to podívat. Dobře, je to podstatně těžší, než jsem čekal. Čekej, ještě tady dole máme něco, prospektík o tom, jak to zprovoznit. Bracho, ne, děkuji. Ještě tady teda vyndám HDMI kabel. Jinak zároveň, pokud byste chtěli nějaký větší povídání nebo ukázku těch her, co mám tam vzadu, jo, protože je toho tady fakt hrozně moc, tak nevím, kdy se k tomu dostaneme tady na Doupěti, ale na mém druhém kanále Hendisovo Extra už jsme si o tom popovídali, takže... Nebo takhle, to video tam ještě nevyšlo, ale vyjde, co by nevidět. Takže doporučuji mrknout na můj druhý channel. Tak, tady sundáme toto. Zajímavý, ne, proč to je takhle zlomené. Vyndáme z tohoto obalu a tady už na nás kouká.
Mám ho naopak. Bam! Xbox Series X. No, bude potřeba malinko očistit, ale jinak jako musím říct, že je v krásném stavu. Jo, ale bude potřeba vyčistit, dámy a pánové, bude. Tak, tady máme Series X a pojďme ho rovnou porovnat side by side s PS5. Boom! No, jak můžete vidět, tak PS5, jako nemám to na rovném povrchu, jo, což je na prd, ale jak můžete vidět, PS5 podstatně vyšší. Co se do strany týče, tak PS5 je dvakrát tak široká. A co se tloušťky týče, no tak tady zase Xbox, jenže ono jako, co se vzhledu týče, tak je těžký je porovnávat, protože PS5 je takovej unikátní, futuristický, všude možně zavoblený, tady lesklej, zvohlej, je to prostě atypický futuristický tvar, kdežto Series X je reálně pixla. To je prostě krabice. Jediný, co na této krabici je nějakým způsobem zajímavý nebo unikátní, je tady větrák nahoře, respektive ty průduchy. Nevím, jak moc to bude na kameře vidět, koukám, že to není moc vidět, ale oni jsou jakoby zevnitř ještě takový nazelenalý, takže prostě tady dole je zelená barva, ale jak tak koukám, není to vůbec vidět, nevadí. No a co vlastně teďka budu dělat, když mám ten Series X? Tak za prvý, konečně si zahraju Watch Dogs Legion. Tu hru jsem si koupil třeba před rokem, za tu dobu už ji stihli vlastně zrušit, už nepodporujou, 4 sezóny v online jsou hotové a teďka už budou jenom cirkulovat dokola. Takže to je super, že mám ji rok a začnu jí hrát až v ten moment, když skončila podpora s novým obsahem. A Riders Republic, na to se strašně těším, protože Steep je jedna z mých nejoblíbenějších sportovních her ever. A Riders Republic je takovej duchovní, jak se to říká? Duchovní nebo duševní? Nevím, prostě je to v podobném duchu, je to od Ubisoftu, ale není to přímo jako pokračování Steepu nebo nějaký spin-off a takhle. Ale z té hry se to bere fakt jako hodně a přidává to ještě víc, takže Riders Republic je další hra, na kterou se 100% jako, co by nevidět, vrhnu. Akorát je tady jediný problém a to, že nevím, jestli ji mám rozbalit, jo, protože jak můžete vidět, tu hru mám pořád zabalenou. A teďka se prodává už za 1500 a já nevím, jak to mám udělat reálně, protože digitálně si ji můžu koupit třeba za líťo. Tak jsem přemýšlel nad tím, že si to možná nechám zabalený a třeba za 2, 3, 4 roky ji prodám nějakému sběrateli, protože chápeme se, no. No každopádně já jdu hnedka udělat místečko tamhle. Series S si dám vedle do ložnice a Series X nažhavím tady na telku. No a co se týče tohohle z toho, dámy a pánové, tak přemýšlím, jestli o tom neudělat video, ale na druhou stranu nevím, jestli to chci už dělat, protože nemám ještě všechno vybalený. Vedle v pokoji mám ještě třeba taky 1/3. Tohle z toho, co vidíte, tohle a tohle, jsou třeba 2/3 toho, co mám. 1/3 mám ještě nevybalenou. Pravděpodobně si někdy o tom uděláme video, ale nevím vůbec kdy, takže určitě nahoďte odběr a zaklikněte si zvoneček, ať vám tyhle videjka neutečou. Zároveň, jak jsem říkal na Instagramu i v předvčerejším videu z Nintendo Direct reakce, tohleto a mnohem víc nás čeká v 7. sérii ve světě geeka. Jo, tím mnohem víc nemyslím samozřejmě jenom jako Pokémony, ale jako by myslím se světa her. No uvidíme. Vy se mějte krásně, uvidíme se u dalšího videa a zatím čahoj. A nezapomeňte dát odběr.